Vítám vás u vysílání Soštecké radnice. To má pořadové číslo 480 a první slovo v našem vysílání předáme starostovi města Hoštky Milanu Konfrštovi. Dobrý den, vážení spoluobčané. Ve středu 18. května proběhlo sázení stromů lípy srdčité v Kochovicích u příležitosti výročí 900 let Kochovic. V minulém vysílání jste viděli sázení lípy srdčité k 750 letům Hoštky v lesoparku u školy, kterou sázeli žáci 9. třídy, a lípu v Kochovicích zasázeli tentokrát děti z první třídy. Další informace se týká pohárového turnaje starší přípravky, který proběhl v neděli 28. května. Družstvo Hoštky se umístilo nakonec na třetím místě. O třetím místě rozhodlo skóre. Jedna vstřelená branka nakonec dělila naše nejmladší sportovce od druhého místa a dvě branky od místa prvního. Naši mladí sportovci podali velice dobrý výkon. Krátkou reportáž z vyhlášení výsledků můžete nyní zhlédnout. Teď přejdeme k vyhlášení a předám slovo panu starostovi města Hošky. Takže milé hráčky, milí hráči, myslím si, že dobojováno jest a že výkony byly, jak říkal tady pan Jelínek, výkony byly vyrovnaný. Škoda, že u nás nepadlo trošku víc gólu, že jsme mohli mít v obfus lepší místo. Ale každý jedno vyhrál a od toho se všechno odvíjí. Takže přistoupíme k vyhlášení nejlepších hráčů. Nejlepším hráčem týmu Hoštka byl vyhlášen Martin Bauer. Nejlepším brankářem turnaje byl vyhlášen Lukáš Smejkal. A nejlepším hráčem turnaje byl vyhlášen Ondřej Ulrich. Tak a teď přejdeme k vyhlášení týmů. Tak na třetím místě se umístil tým Sokol Hoštky. Míšo, nech tu tašku rovnou pod stolem, pak to zabereme, jo? Tak, tady je tři pohárky. Jo, měli jste to opout. Nebo si ho dnes dáte. Na druhém místě se umístil tým Lovosic. Dobrý místo, tak mi gratuluju. To nejlepší nakonec. Na prvním místě se umístil tým Vchynic. Další informace se týká opět neděle 28. května, kdy při své cyklistické výšce jsem objevil další černou skládku v přírodě na Vinicích. Bylo tam odloženo vše, co se dá bezplatně odevzdat na sběrném dvoře. Křeslo, madrace, sudy, skříňky. Je toho poměrně veliká hromada a město bude muset opět na své náklady tuto černou skládku zlikvidovat. Pokud byste zjistili, že někdo veze do přírody nějaký takovýto materiál, prosím, abyste
nás na to upozornili. Poslední informace se týká připravovaného zasedání zastupitelstva města, které proběhne v pondělí 27. června od 18 hodin v obřadní místnosti městského úřadu. Na toto zasedání vás co nejsrdečněji zvu a těším se na další vysílání. Spolek Hoštecké děti ve spolupráci s Mysliveckým spolkem Hoštka, Hošteckým kinologickým klubem, Svazem žen Hoštka a Sborem dobrovolných hasičů Malešov uspořádalo v sobotu 28. května v Hošteckém sportareálu oslavu Dne dětí. Počasí se vydařilo, dětí přišlo opravdu hodně a akce to byla vskutku povedená. Spolek Hoštecké děti pro děti mimo různých soutěží připravil i občerstvení, zdarma cukrovou vatu, malování na obličej, omalování sádrových odlitků, tetování, tombolu a na závěr nastříkali vedle tenisových kurtů malešovští hasiči pro obveselení pěnu. Na dětském dnu se představil stánek hošteckých kinologů, myslivecké sdružení připravilo 4 stanoviště s poznávání trofejí, stromů a zvířátek a také se tu malovalo. Hoštecký svaz žen přichystal také několik stanovišť, například slalomovou jízdu, střelbu či hod na koš. Závěr dětského dne patřil zmíněným hasičům a také losování tomboly. Z obrázků, které děti omalovaly pastelkami, získanými při soutěžích, se losovalo přes 60 výherců rozmanitých cen, například hraček na písek, skákacích gum, plyšáků, bločků, pastelek, knížek nebo her. Irena Nádvorníková, předsedkyně spolku Hoštecké děti, tímto všem děkuje, kteří se na této povedené akci podíleli. V pátek 27. května
Proběhla na Hoštecké radnici další vydařená akce, a to Oldies Party s DJem Kojdou. Tentokrát byla účast tanečníků mezinárodní. Přišli se pobavit i v Hošce ubytovaní závodníci mistrovství světa v rychlostní kanoistice v Račicích. Nyní pro vás máme blok pozvánek. První pozvánka je na víkend 10. až 12. 6., kdy naše město čekají velké oslavy. Slovo předáme Ireně Nádvorníkové, předsedkyni Komise pro oslavy. O víkendu 10. až 12. června čekají naše město velké oslavy. Slavit budeme 750 let od první písemné zmínky o městě Hoštka a 900 let od první písemné zmínky o místní části Kochovice. Program na tyto tři dny jsme připravili opravdu bohatý. Každému z občanů našeho města byl program doručen do poštovní schránky, k nahlédnutí na vývěskách města, webu i Facebooku. Velice zkráceně si připomeňme. V pátek proběhne na sále radnice od 16 hodin sraz rodáků, prohlédnout si můžete i budovu školy či výstavu zemědělské techniky. Na fotbalovém hřišti od 17.30 proběhne exibiční utkání TSO Kolhoštka versus All Stars Team. Na kinologickém cvičišti proběhne voříškiáda, u tenisových kurtů od 19 hodin bude přehlídka hasičů, hasičské techniky i požárního sportu. Naše město se letos i poprvé připojuje k celorepublikové akci Noc kostelů. Navštívit můžete od 16 hodin až do půlnoci oba kostely v Hošce. Od 20 hodin do 22.30 můžete na náměstí zhlédnout bohatý program Fusion Šaloma Tomase Neumana. Sobota bude zahájena mší svatou celebrovanou monsignorem magistrem Janem Baxantem, biskupem litoměřickým. Tato akce proběhne od 10 hodin. Od 11 hodin začne fungovat dobové tržiště na náměstí. Ve 12 hodin proběhne slavnostní zahájení na fotbalovém hřišti a od této chvíle jak na fotbalovém hřišti, tak na náměstí na vás čeká velmi bohatý program. Čekají na vás hudební i taneční vystoupení, ležení pravěku, šermířská vystoupení, vystoupení 30. let, uvidíte katovské řemeslo, dělostřelecké vystoupení a mnoho dalšího. V 19.30 nás pobaví na hřišti Kabát Revival. Ve 21.30 nás na hřišti čeká upírská sága, ohnivá show, spojená s barokním ohňostrojem. Na sále radnice jsme od 22 hodin pro vás připravili taneční zábavu, včetně půlnočního překvapení. Po celý den můžete navštívit ranč osada Ješkův mlýn, kde probíhají třetí kvalifikační závody Extreme Trail. Během celého sobotního odpoledne můžete navštívit i obřadní síň městského úřadu, kde bude probíhat výstava fotografií a prodej upomínkových předmětů. Neděle započne v 10 hodin konání poutní mše ve Velešicích v kostelíku svatého Antonína Paduánského. Tady po mši každoročně následuje požehnání cyklistům, motoristům i jejich strojům. Bohatý program bude od 10 hodin i na fotbalovém hřišti v Hošce. Utkají se zde starší žáci TJ Sokol versus Terezín, uvidíte létající trenéry, přátelské utkání přípravek TJ Sokol Hoška versus Liběšice, fotbalový freestyle a na závěr v 17 hodin se utká tým muži TJ Sokol Hoštka versus Račice. Ve Sportcentrum Hoštka od 14 hodin proběhnou aktivity pro nejmenší, které připravilo Mateřské centrum Mája, a od 16 hodin diskotéka, které připravilo Hoštecké sportcentrum. Doufám, že si každý z vás z bohatého programu vybere a musíme doufat, že nám vyjde i počasí. Těším se na vás. V rámci festivalu dechových orchestrů, který proběhne ve Štětí o víkendu 24. až 26. června, budeme mít možnost přivítat u nás v Hošce maďarský dechový orchestr s jeho mažoretkami. Vystoupení tohoto souboru proběhne v neděli 26. června na náměstí Svobody v Hošce v době od 10 do 10.30 hodin. Přijďte se podívat. Poslední dnešní pozvánka je na třetí ročník memoriálu Pavla Všetečky. Ten proběhne 18.6.2016 od 10 hodin na hřišti TJ Sokol Hoštka. Účastníci turnaje jsou Šotek tým, Tělovýchovná jednota Sokol Hoštka, Tělovýchovná jednota Sokol Račice, Tělovýchovná jednota Sokol Vrbice Vetlá. Od 17 hodin probíhá ve Sportcentru zábava, kde vám zahraje skupina Impuls. Vstupné je dobrovolné. Nyní vám přinášíme blok červnových jubilantů. 2. června oslaví 87. narozeniny paní Jarmila Smičková z Hoštky. 70 let bude paní Zdenice Krajníkové z Hoštky, a to 4. června. Dalším červnovým jubilantem je pan Vladimír Tichý z Hoštky, který oslaví 70 let. Paní Květě Polákové z Hoštky bude 16. června 88 let. Paní Libuše Matušková z Hoštky oslaví 17. června 83. narozeniny. 27. červen je den narození pana Ladislava Plase z Kochovic, oslaví 70 let.
A posledním červnovým jubilantem je pan Milan Hubka z Kochovic, který svých 70 let oslaví 30. června. Celé řádci červnových jubilantů přejeme hlavně pevné zdraví a pohody. Na závěr dnešního vysílání s kamerou navštívíme taneční odpoledne se skupinou Duo Adamis. To proběhlo na sále radnice ve středu 18. května. Já jsem lásky trubadur,
Thank you.